Vlakové muzeum Getzer, známé jako Getzer Remise, je významnou historickou památkou a oblíbenou turistickou atrakcí, nacházející se v nejjižnějším městě Dánska, Getzeru. Toto muzeum je umístěno v prostorách bývalé železniční remízy, která byla postavena v roce 1886 jako součást tehdejšího rozsáhlého železničního a trajektového uzlu spojujícího Dánsko a Německo. Getzer sehrával klíčovou roli v mezinárodní železniční dopravě, protože zde vlaky z dánského vnitrozemí navazovaly na trajektové spoje směřující do severoněmeckého přístavu Rostock. Remíza, která dneska slouží jako muzeum, byla původně určena k údržbě a opravám vlaků, které na této trase operovaly. Po ukončení pravidelného provozu v roce 1995 se však tento objekt stal místem, které uchovává a vystavuje bohatou historii dánské železnice. Muzeum provozují dobrovolníci, jejichž nadšení pro železniční historii je patrné nejen z péče o historické exponáty, ale také z aktivit a událostí, které v muzeu pořádají. Getzer Remise nabízí návštěvníkům možnost prohlédnout si jedinečnou sbírku historických lokomotiv, vagónů a dalších železničních zařízení. Mezi nejvýznamnější exponáty patří parní lokomotivy a historické vagóny, které byly klíčovými prvky dánské železniční dopravy v 19. a 20. století. Kromě samotných vozidel jsou v muzeu vystaveny také dobové nástroje, vybavení a technické plány, které návštěvníkům přibližují práci železničářů a provoz železniční sítě v minulých dekádách. Unikátní je rovněž atmosféra samotné budovy remízy. Její interiér i exteriér si zachoval autentický vzhled, což návštěvníkům umožňuje pocítit, jak se zde kdysi pracovalo. Součástí muzea jsou také interaktivní expozice a vzdělávací programy zaměřené na děti i dospělé, díky nimž je návštěva zajímavá nejen pro železniční nadšence, ale také pro rodiny s dětmi nebo zájemce o technickou historii. Ačkoliv pravidelná železniční doprava do Getzeru byla před několika desetiletími ukončena, město zůstává snadno přístupné autem nebo trajektem, který zajišťuje spojení s Německem. Getzer Remise se stala nejen místem, kde se uchovává důležitá část dánského dopravního dědictví, ale také komunitním centrem, které oživuje historii a vzdělává veřejnost.